Dobrý den všem mým divákům. Vítám vás u dalšího videa. V tomto dnešním slavnostně vyhlásím vítěze divácké ankety Auto roku podle diváků. V prosinci jsem na YouTube natočil video, ve kterém jsem vám sdělil, že máte tu možnost vybrat si ve formuláři svého favorita, který by měl vyhrát jako a stát se autem roku podle diváků OTTV.cz. No a nyní vyhlásím vítěze obou kategorií, jak dostupná auta, tak i luxusní auta. Jdeme na to. Takže, tady máme to video a do popisku jsem vám dával, tady je popisek, odkaz na hlasovací formulář. To si rozklikneme. Úplně jednoduše. Jaké auto by podle tebe mělo dostat cenu auto roku v kategorii dostupná auta? A měli jste na výběr z Hondy Jazz, Hyundai i20N, Fiatu 500e a Volkswagenu Golf. Co ovšem zaujalo nejvíc vás? Hlasování mimochodem skončilo 20. prosince, takže už hlasovat nejde. Přišlo mi 19 odpovědí, to jste předčili má očekávání. A tady máme už statistiky, je to všechno rozmazané. A zle za chvilku se dozvíte, kdo vyhrál v kategorii dostupná auta. Takže, já už to asi nebudu zdržovat, protože já vím, že už jste určitě napjatí. Čekáte, až to vyhlásím. Takže autem roku v kategorii dostupná auta se stává Hyundai i20N. Tady to máte. Získal neuvěřitelných 61,1% hlasů. Tady to vidíte. Hyundai i20N, to je on tady. Zaujalo vás na něm, že je to opravdu velmi rychlý a perfektně jezdící hatchback. Taky, že hezky vypadá, velmi stylový design. Je také praktický a není ani moc drahý, takže to je opravdu dobré auto a já chápu, že jste si ho vybrali, protože je fakt super. Tak, na dalším místě, na druhém skončil Fiat 500e. Volkswagen Golf, tak tomu asi není co dodat, ten skončil na třetím místě, i když počkat. Volkswagen Golf 5,6% a Honda Jazz, takže na třetím místě skončilo Volkswagen Golf a Honda Jazz. A Subaru Outback, to jste mohli dát do kolonky ostatní, nebo jiné, jste si mohli vybrat jiné auto, které nebylo v těch možnostech, tak to si někdo vybral Subaru Outback. Takže jo, to byly na třetím místě se shodnými 5,6% dostala tato auta. A teď se podíváme na kategorii luxusní auta. V kategorii luxusní auta to byl velmi těsný souboj, překvapilo mě, ani mě to moc nepřekvapilo, musím přiznat, protože jsem to i čekal, protože ty auta, která tam jsou všechna úplně úžasná, jo. A já vám to hned ukážu, tak zatím to máte takhle rozmazaně, ale za chvíli vám to ukážu, kdo vyhrál. Takže vítězem v kategorii luxusní auta, ne kuxusní, jsem tady napsal kuxusní auta, pane bože, já jsem fakt patlal, tak za to se omlouvám, já, ach jo, takhle to vypadá, milí diváci, když spěcháte, takže práce kvapná je málo platná. Máme tady vítěze a tím se stává Mercedes třídy S.
který získal 50% vašich hlasů. Zaujalo vás na něm, že je extrémně pohodlný, krásně vypadá, nádherný design, velký prostor uvnitř, opravdu strašně velký prostor na nohy, to moc aut dnes nemá. Co dál? Jo, a taky je hodně exkluzivní, protože taky, to je něco jako ten Fiat 500e, to prostě každý den na ulici nepotkáte. BE na druhém místě se umístil Volkswagen Arteon. Ten se vám jistě určitě líbil, protože vypadá fakt nádherně. Z 27,8% získal. BMW řady 7 byl třetí, 11%. To vás to moc lidí nezaujalo, protože vlastně to všechno, co má to BMW, až na ten hodně silný motor, si můžete pořídit i do toho Mercedesu. Takže v podstatě asi bych taky hlasoval pro ten Mercedes, takže asi tak. A potom tady máme na čtvrtém místě, a potom tady máme na čtvrtém místě Teslu Cybertruck, já nevím, jak se to čte. Já se omlouvám. Já nevím, jak se to čte.